Jsem švadlenka, šiju od malička, ale teď na plišáky asi 2 roky. A připravila jsem si spoustu plišových polštářků a roztobených věcí, jako jsou třeba polštářky s totorem. Měla jsem tu i bezůku a padničky. Nejoblíbenější je samozřejmě vždycky tady Totoro nebo bezůka, ale i ty hvězdičky nebo další plišáčci se prodávají velmi dobře. Ahoj, já se jmenuji Laila, prodávám pod značkou Charlotte a vyrábím vlastně doplňky k Lolitě. Jsou to náušnice, náramky, náhrdelníky. Jak dlouho ti trvá takový náramek vyrobit? Náramek je v podstatě jednoduchá věc, zabere mi asi cirka půl hodiny, vlastně musím si navléct korálky na ketlovací jehly, pak je spojit všechny dohromady a vybrat k dané barvě přívěšky, aby se hodily všechny k sobě. Tak, já osobně tady prodávám pouze tyhle panenky, jsou vyráběné z papíru, přesněji z televizních novin. Jmenuji se Menája a já vyrábím převážně Pixel Beats. Oficiálně se jmenují Pixel Beats, předlohy jsou Pixel Art a nejpopulárnější jsou Pokémoni, jak jinak. Například Pikachu náušnice, pokébalové náušnice, nebo také brože. Jsou vyráběné ze žehlovacích korálek, které jsou vlastně ze stejné hmoty jako bužírka, takže velmi ohebné, nezničitelné a proto jsou populární. Ahoj, tak já jsem Třechá figurka a vyrábím prostánek 4stánku a pes a je to zaměřené na nerdy věci, převážně fandomy Star Wars, Harry Potter, Star Trek, Game of Thrones, etc. A chtěla jsem udělat něco pro to, aby se to rozšířilo i tady do Čech, hlavně pro slečny, protože když jdu nakupovat do obchodu, tak mám většinou pánských triček, protože prostě nevyrábějí nic pro nás. Když jdu takhle do Croptownu a chci si pořídit něco se Star Wars, tak to je jenom kuku, a když se podívám k holkám, tak tam vidím myšku mini a tak. Jsem Classy Lady, mám ráda ty temné věci. Jaké novinky jsi připravila na Animafest? Připravili jsme tady ty bílé doplňky s houpacíma koníčkama, jednorožcema a kočičkama. Občas potřebuji udělat taky něco sladšího, abych se v té černý nebyl. A pak máme taky konečně jsme začali šít hnědé halenky. Jaký produkt je velice oblíbený? Co lidi hodně kupují? Ty frčí rakvičky a netopíře. Se prodávají docela dost. Jakoby my tady ten produkt vznikl původně v Japonsku a v současné době ho dělá jedna americká firma v japonské licenci a jsou to uši, které jsou osazený EEG senzorem, který se pohybují na základě aktuální nálady toho uživatele. Tuhle náladu není možné vědomě ovlivňovat, nejlíp se to pozná, když ten člověk už to má na hlavě chvilku a už potom asi v tu chvíli už ty uši si dělají sami, co chtějí a to okolí to vidí docela snadno, co se tomu člověku asi hodí v hlavě. Jaký je to pocit mít na sobě poprvé uši? Je to paráda. Je to hrozný nezvyk, jako takhle. Já vás zdravím, jmenuji se Victorian Catherine, mám salon stejně zvaný Victorian Catherine, v tuto chvíli mám na sobě outfit královny Viktorie, který se samozřejmě vyznačuje tím, že mám na sobě černé šaty, tyto šaty můžete vidět v kratší verzi i takzvané unišaty, je to stejný typ šatu. Proč jsem si vybrala tento outfit, tento cosplay? Vzhledem k tomu, že má postava není až tak ideální pro všelijaké cosplaye, které se v dnešní době dělají, že všechny jsou nahubené slečny. A tento je jeden z mála, který je vhodný pro slečny s
mou postavou, dá se říct, prosté slečny. Vzhledem k tomu, že jsem měla na výběr mezi tímto cosplayem královny Viktorie a cosplayem Uršuly z Ariely, vybrala jsem si královnu Viktorii. Myslím si, že nemusím říkat proč. Zdravím, já jsem Hoples a tenhle outfit jsem si vybrala, protože mám hrozně ráda karetní symboly. Na tuhle sukni už jsem hodně dlouho pečem koukala. Spodnička je naprosto okouzlující, má nádherný barvy, nádherný objem a musím říct, že když jsem poprvé oblíkla tuhle halenku, tak jsem se do ní zamilovala takovým způsobem, že už jsem si ji nechtěla sundat. Já jsem Nexus, nebo Nexi, inkognito slovenská Lolita z Olomouce. A mám na sobě Bittersweet Lolitu, kterou jsem předváděla na přehlídce. Původně jsem chtěla dělat Kuro, ale jelikož jsme neměli Shiro, tak z toho spadlo. A Bittersweet Lolitu předvádím kvůli tomu, že Sweet Lolita je super, ale všechno je lepší, když je to černý a proto potřebujeme víc Bittersweet Lolit. Takže prosazujeme. Já jsem Louis, mám na sobě proužkovaný sako, růžově bílý, s bílýma krovotama, měly boty, manžetové knoflíčky, které jsem si dělal díky zde přítomné pet, a kapesní hodinky, pořízené hodinářství, fungují dokonce nečekaně. A potom mám ještě Ascot. A kde jsi sehnal takové parádní oblečení? No, většinou buď na eBay, anebo v sekačce. Ahoj, já jsem Gilka a cosplayu Pinkie Pie. I'm John. And where are you from? I'm from the Netherlands. And why did you decide to come to Anime Fest? Well, I travel with a few friends and we like to go to all the different conventions in Europe. So this time it was Anime Fest. Já jsem Mia, letos obsluhu na Anime Festu už asi 4 ročníkem. Já jsem mám hrozně ráda, protože to bude mít pár výhod, ale musím by se mi baví tak roznášet lidi ten roleplay, ten rostomilé majtky. Úžasný je to je, že lidi vás pak jako tak obdivně pozorují, jako majdel sama. Jaké kafičko jsou špatné?